Už je to pěkně dlouho, co jsme si společně zarybařili, Bentley. Jsem nadšený. Hele, tohle není žádný výlet, Mary. Musíme Rioichimu pomoct restauraci zase rozjet. A k tomu teď bude potřebovat hlavně spoustu ryb. A tady v těch jeskyních má tajné místo, kde chytá ty nejlepší. Tak ale koukám na ten zámek, tak se mi bohužel zdá, že El Jeff už tady byl taky. Dokážeš to otevřít, kámo? Děláš si srandu? Ještě jsem nenarazil na systém, do kterého bych se nedokázal dostat. Neboj, Mary, za chvíli nahodíme udici. Výborně, ovládání je přesné a klidné. Pravou páčkou lze vystřelit binární pakety. Bezva. Pomocí těch ionizačních bytů se můžu nabít. Ale ano, kombinací několika ionizačních částic můžu zesílit svůj útok. Ovšem, jakékoliv poškození sníží mou valenční úroveň. Ano, logická bomba. Tu musím sebrat. Přeprogramuju tlačítko R1, ať spouští logickou bombu. Ti nanoboti se sem pěkně hrnou. Musím je odprásknout, nebo se jim vyhnout. Tyhle nanokanóny nejsou pro legraci. Pár zásahů a je po mně. Zatím to jde, ale abych se vyhnul systémovému zabezpečení, musím se hýbat i střílet najednou. Procesor je přetaktovaný. Musím ho zneškodnit, než se restartuje. Pojď si proto, ty jednooká křemíková zrůdo. Směrovač tě nejspíš musel špatně nasměrovat. Pojď si proto, ty jednooka.
Tak jo, Mary, musíme najít ta tajná místa pro rybaření. Zkusíme tamhle tu bránu. Dokážeš ji otevřít? To nebude problém. Čerstvé rybky na cestě. Počkej, Mary. To jsou mamutí světlušky, dokážou dát pořádnou ránu. Naštěstí tu rostou obří světelné rostliny. Když je trefíš, rozsvítí se a jejich světlo začne světlušky přitahovat. Zkus do ní praštit, ať nám jdou ty potvory z cesty. Paráda! Však víš, jak rád si do něčeho bouchnu. Buď na těch leknínech opatrný, Mary. Tady zrovna tvoje velké svaly mohou být problém. Rychle, rybka už by se měla zakousnout. Když po ruce nemáme rybářský prut, budu si muset poradit s tímhle starým magnetem z Maryho hračky. Výstup jsem nastavil tak, aby odpovídal vlastnímu bioelektrickému poli ryb a pokud se mi ho podaří dostatečně přiblížit, máme je v kapse. Vlastně v podběráku. Neodolatelná přitažlivost k nasměrování se potřebují jen takhle nakonit. Pojď ke mně, ryb. To je bomba! Vzácný lisoun obří! Ano, parádní kamenožrout tigrovaný. Ano, pěkně vypasená mnoho očka mu požravá. Skoro! Jo, krásný velkohubec koňský. Paráda, prvotřídní šnorchlovec dlouho nosí. Thank you.
Marie, dokud budeš mít v ruce ryby, tak tu kytku nemůžeš rozsvítit. Zkus je naházet do toho starého vozíku. Až se těch světlušek zbavíš, můžeš je zase pěkně pozbírat. Ale ne, to bude chtít další ryby. Teda, to je pěkná várka. Myslíš, že nám Ryoichi za odměnu připraví nějaké suši? To nevím, ale radši mu ty ryby odneseme, než z nás El Jeffovi gorily nadělají sashimi. Žádný strach, Bentley. Z Mariho nikdo žádnou hroší rolku dělat nebude.